Čus já vás tam prvního partu na hru jménem Critical Ops. Tahle hra je o tom, že je takový prostě jako kdyby Counter-Strike na mobil. Omlouvám, já jsem nitro a omlouvám, že takové zdržení mě to trošku blblo. A jdeme řádit. Tahle hra je velmi jednoduchá. Tak ho zabiju? Snad. Au, au, au. Wow. Ej, ne. Ne, já jsem lagnutý. Já jsem lagnutý, ne. Rovna, jo, teďka budu mít bombu. Tak já si vezmu tady tuhle auga. O, lol. Ty vado, já jsem... Já mu dám potvorákovi. Taky komu se připojí. Tak jo, mně to vůbec nejde. Jdi pro bombu, jdi pro bombu, jdi pro bombu. Jdi. Ono knifnul. Jo, mám bombu. Takže a tady se můžu kupovat. Já se nejraději kupuju tuhle věc. A tady Kevlar helmet. To je takový, no zkrátka taková neprůstřelná věta. Dá mi trošku životu. A oni vědí, že oni asi vědí. Tam něco. Rozstřílej ho! Tak já mám granát. Ne. Jída. Mám 65 životů. S tím uděláme. Ne! Help! Jo, on ho zničil. Yes, nice. Nice. Ne. Já se bojím. Yes, já to ještě naplantuju. Tam tady já mám bombu. A samozřejmě... Proč? Já koupím co nejvíce věcí. Asi Kevlar hačku a tady. Ale a já mám tady nůž a ono to funguje no vlastně úplně stejně jako v CSku. Že když si vezmete nůž, tak víte co, tak běháte rychleji a jsme 3 a oni jsou 2. Hej, tak to byli nějaký rychlí, ne? Hej, oni dal na to je plec, kámo, jako. No. Dobře, schválně to. Yes, nedají to. Neříkejte mi nic, ale tenhle chlápek je pro. Ho odehnal a... Oh, nice! Tak to bylo nice, já si tady vezmu nějakou jinou zbraň, třeba tady tuhle, FP6, FPS. Batman. Já bych asi chránil, ale já jdu za ním. Já on to tam naplantuje. To jsou strašní borci. Takový loser, protože já to hraju na malý mobilku. No a ani nevím. Já fuck. Tak do něj budeme střílet. Já nevím, kde jsem.
fujarem. No, já si ani jednou nevystřelím. Počkejte. Ne, já jsem chtěl se pochovat za teroristy. Chtěl jsem být pochován. Tak já se tady všechno nakoupím. Tak jdeme. Já vám ukážu moje nožisko. Taková mačetka. Vidíte tu ruku? To je ruka. Nezdárnosti. No, já budu muset mluvit hlasitě a budou tady menší výpadky. A nevím, čím to je. Možná poraďte mi. Já jsem takový loser. Ajaj. Nej. Nechceš pro ní jít? Bomba, ajaj. Nebuď jej, budeme jajdové. Jdu pro bombu. Ne? Já jsem byl lagnutý. No, nevadí. You have the bomb. Já mám bombu. Můžu to taky ukázat třeba tuhle. To je takový, no to připomíná jako kdyby Desert Eagle. Ale tady Magnum, je to takový revolver. A já vám chci ukázat, když takhle zmáčknete ten nábojek, tak si ho začne prohlížet ten voják. To je strašně hustý. Aj karamba, ajajaj. Ne. Ach jo. No, nevadí. Já mám jenom na pistolu. Buď pistolku, ale já jsem kevlarku, že tam je určitě zachrání život. Dziaku. Oni furt vyhrávají. Ani fér. Tahle mapa je docela malá. Naplentuj to unou. Oj. Zachraň mě. Dělej všechno. Zachraň mě. Yes. Ne. On mě trefil? To se můžeme zabít navzájem. Jo, aha, on je tady ještě nějaký loser. B. Jída. Ne. Jo, počkejte, ještě to dobu bouchne, že jo? Ne. 11 HP, jo, to je borec. Já vám chci ukázat ještě tuhle věc. Taky nádherná věc. Myslím, že kdo Polak? Já nejsem Polak. Ale jsem soused Čech. Čech. Já ty vede, nesmoukuj to. Tady smrad smoker. No. Ne, já ho trefil, že ano. Ach jo, teďka to vyhrajou oni. Proč nejde? Tohle video bude krátké. A takový, tak. Možná tady bude šum, ale, ne, fuj ho. To je potvora. Musí teda zabít, no. My jsme vlastně, no teďka se lívnu. Dziaku timed out. Tak, tuhle zbraň myslím, že je takový SMG. Počkejte, já mám bombu. Tam je bomba! Ní. To není fair, to je snad Firefly. Ale proč se zrovna proč je to levelo?
Utíkej, káčo, utíkej, utíkej. Ne, oni budou vít. Budou vét. Ej, 12 životů, musíš ho dát. Dej ho, zap ho, kill him. Kill him, yeah. What the? Já musím něco napsat. GG. GG. Tak OK, to. Já chci rád. Jo, mně se jednou stalo, že mě někdo napsal Krostov plus skin a chtěl po mně, abych mu dal moji P90, tak jsem mu ji dal, já jsem dobrou. Yes! Já se s ním bavil. Ej, máš bambu? Jdeme, Kubáka. Jak se jmenuje? Jdeme, Kubo, utíkej. Utíkej, nebo... Co to děláš? Já? OK. Jo, dobře. Jejda. Wow. Nesmokuj. Ne, nic nevidím. OK, vidím. Wow. Zabij. Ne, on přebíjel. He's reloading. No. Ne. Jo, mám bombu. No a co já si? Já si tady vezmu Thunderclapku. On chtěl po mně tenhle skin. Jak se jmenoval Jakuba. Co jako? Chce se lívnout? Nelívuj se. Do boha ne. No. Já to budu sám. Já to nepřežiju ani 5 sekund. Já se mi tady moutuje. Já to nepřežiju. Dobrý. Na chvíli. Ne! I lost. Já jsem sám. Bombaři. To je blbý. Give me bombu. Dej mi bombu aspoň. Jaj. No. To nepřežiju. Nebuď jajda, jej milé. Ne, já už budu muset za chvíli končit. No, já ještě tohle dodělám. Ne. Peace. Dobře, tak tohle by byl konec videa. Doufám, že se vám moje video líbilo. Doufám, že se moje tvorba líbí. Pokud se vám video líbilo, tak to zanechte like, případně odběr a to tak. A čus.